Miroslav Remeš, Czech Republic, Masters kategorii 50+. Bar 20 kg. Plate 15 kg. 10 kg. 2.5 kg and 1 kg. Bar 20 kg. Plate 20 kg. 10 kg. 10 kg and 20. And books 61 centimeters. Tak 3, 2, 1, jdem. Klidu s nohou, 77,5, 77 kg, to nám stačí. Do telemarku to hodit, srovnat se. Tak, klidu se srovnej. S nohou pěkně. Máš to. Pojď, no! Máš za to, pojď! Jo, je to tam. Dobrý. (77). Já bych si sundal ty bandáže, to stejně hovno. Kam to je to hovno? Pojď si šápcám doma dneska trošku. Skutečně sám. Šest 10, máme ještě minutu. Vytřepej si, uvolni to. Minutka. Potom budu odpočítávat, jo? Od 10. Pěkně zadechnout dole, nohama to dá. Máš je silný, využij toho. Klidu. 40 sekund. Máme 30 sekund. Pěkně to rozjeď, neboj se toho mrtvu konstantně přeskakovat, jo? Máš na to. Teď. No jasně, mám překáz, jasný, ale pěkně furt valit. 19. 15, vydržíš, to je 5 minutovka, to vydržíš. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, jdem! 1, 2, 3, 4, 5, 6, výborně. Pojď. Tak, 1, nohy do obědě. 2, 3, 4, 5, 6, 1, 2, 3, 4, 5, pojď, nepustíš, 6, pojď, 7, to je ono, 8, nepustíš, 9, pojď, 10, pojď,
11, poslední. 12, výborně. 4,05 do konce, pojď. Obě nohy dole. 1. Nevadí. 2. 3. 4. 5. 6. 7. 8. 9. 10. 11. 30. 12. Pojď. To je ono. Teď to rozdělíme. Pojď. Na 3krát. Pojď. Pojď po 6kách. 1. 2. 3. 4. 5. 6. Vycepej. 3 desety do konce. Suprový čas. 3 nádechy. Pojď. 1. Pojď. A jdeme. Zase 6. Pojď. 3 minuty do konce. Silný nohy. To je ono. 7. 8. 9. Vydržíš. 10. Pojď. 11. 12. Dobrý. Polož. Vycepej. 2,45. Výborný čas. Pojď. Super. Pojď, Míro. Pojď. Máme 12. Pojď. 12. Pojď. A jdeme. 13. 14. 15. Zadek dolů. 16. To je ono. 17. 18. Bomba. 2,20. Do konce. Pojď. 1. 2. 3. 4. 5. 6. 2 minuty. 7. 8. 9. 10. 11. 12. 13. 14. Minuta 40. 15. 16. 17. 18. Minuta 30. Pojď. Po trojkách klidně. Pojď. Jdeme. 1. 2. 3. 4. 5. 6. Výborně. Minuta 10. Pojď. Dojedeme. Pojď. 6. Super. Pojď. Super. Pojď. Minuta 5. Pojď. 7. 8. 9. 10. 11. 12. Super. Vytřepej ruky. Nádechy. Pojď. 50 sekund. Pojď. A jdeme. Po trojkách, po 4kách. Pojď. Máme 12. Pojď. Zadek. Pojď. 13. 14. 15. Zadek dolů. 16. 17. 18. Vytřepej. 25 sekund. 18. Pojď. 20 sekund. Pojď. 18. Pojď. 19. Pojď. Pojď. 19. 20. 10 sekund. 21. 22. 23. 24. Konec. Že 96 páček, myslím. No. Co se